Ahoj, vítá vás Daria a Roxy. V dnešním videu bych chtěla rozebrat, Roxy už utekla, věc, která se do jisté míry zdá, že s pohanstvím, čarodějnictvím a vikou nesouvisí, ale přitom je to věc s ní velmi úzce spjatá. A to je sebeláska. Sebeláska je věc, která je, nebo pojem, který je u mnohých lidí považován až za sprosté slovo. Mít sám sebe rád hraničí s narcismem, se sobectvím a většina lidí to považuje za něco velmi špatného. Ironie ale je, že ti lidé, kteří se staví k sebelásce právě takhle hodně kriticky, vůbec nebývají k ostatním hodní a právě se velmi často chovají jako ti sobci, kterými tak moc nechtějí být. Sebeláska je totiž ta nejdůležitější věc ve vašem životě, kterou byste se měli v první řadě naučit, protože my se od malička učíme nebýt. Nemít sebelásku, nemít sám sebe rád, mít raději druhé, upřednostňovat druhé než nás. Ale ve skutečnosti to je špatně. Měli bychom v první řadě mít sebe. Měl by pro nás být ten nejdůležitější člověk na světě my. Možná, že teďka někteří z vás se začnou rozčilovat a hněvat, protože to takhle nevidí. Začnete říkat, že přece důležitější jsou děti, váš partner, vaši rodiče a tak dále a tak dále. Já neříkám, že tyhle ty lidé v vašem životě nejsou důležití a nepatří mezi ty nejdůležitější lidi. To ano. Ale na tom úplně prvním místě jste stejně vy. Nemůže tam být nikdo jiný, protože když byste vy nebyli, tak byste nebyli. A pak už by nebyli ani ty pro vás, už by neexistovali ani ti důležití lidé. Vy sami jste základem vaší existence. A pokud budete sami sebe odsuzovat a odstrkovat na druhou stranu, budete odstrkovat na druhou stranu i svoji vlastní samotnou existenci a tím pádem nebudete moc trávit čas a pomáhat těm lidem, na kterým vám záleží nejvíc. A nejenom proto, byste se měli naučit přijímat sebelásku jako tu základní, nejpřirozenější věc, kterou jsme tak nějak pod vlivem kultury pozapomněli. Sebeláska a vůbec přijetí sebe sama, najít si vztah k sobě samému, je něco, co bychom měli učit naše děti, aby to pro ně bylo v budoucnu trošku jednodušší než třeba pro nás. Mít sám sebe rád by mělo být pro mnohé lidi úplně přirozené a přitom není. Znám spoustu lidí, kteří mi řeknou, že sami sebe nemají rádi, že nejsou dokonalí, že jim na sobě spoustu věcí vadí a začnou se kritizovat a vůbec se neumí pochválit. Když se jich zeptám, v čem jsou dobří, tak to nevědí a řeknou, že by to měl říct o nich někdo jiný. Ale to je přece úplná hloupost. Kdo jiný než vy? Máte vědět, co umíte, v čem vynikáte. To přece víte jedině vy. Nikdo jiný to nedokáže tak, jako vy sami posoudit. Kdokoliv, kdo se na váš výkon nebo výtvory nebo jakoukoliv činnost dívá, tak to posuzuje sám podle sebe. Jen vy sami dokážete vědět, kolik úsilí, práce a času jste do té dané činnosti dali. Proto jedině vy dokážete sami ohodnotit své talenty a své slabiny. Nikdo jiný to nedokáže za vás udělat. Samozřejmě, že jsou lidé, kteří tohle neumí, kteří jsou k sobě buď moc kritičtí, anebo naopak, jsou k sobě až příliš schovývaví. Je důležité nelhat sami sobě a najít takovou tu pravdu a nebát se sami sobě při pohledu do zrcadla tu pravdu říct do očí. Zdá se to jako přirozená věc, ale pro mnohé lidi to tak vůbec není a je to velmi těžké. A pokud jste jedním z nich, měli byste první věc, kterou dáte na seznam svého seberozvoje, protože o seberozvoji je praktikování, čarodějnictví, viki, pohanství, nazvěte si to, jak chcete, to nejdůležitější. Tak si na seznam svého seberozvoje jako první dejte právě tohle. Naučit se sami sobě říkat pravdu a najít sami k sobě cestu, mít sám sebe rád. O tom všem je vlastně stínová práce. Smířit se s našimi negativními stránkami a přijmout je za své. Ale ono je někdy těžké se
smířit i s těmi svými pozitivními stránkami, nebo spíš lépe řečeno je najít. Nebojte se je v sobě objevit, nebojte se sami sebe začít chválit, nebojte se mít sami sebe rádi, protože vaše tělo, vaše duše a to, jak se budete cítit, vám to mnohonásobně každý den splatí. A sami potom pochopíte, že vůbec nevíte, jak jste mohli žít předtím, jak jste mohli žít s nenávistí nebo nějakým jakoby nevztahem sami k sobě. Protože uvědomte si, že vy jste člověk, se kterým budete do konce života. Kdokoliv, koho v životě potkáte, je člověk, se kterým se můžete rozhodnout, jestli budete, anebo nebudete. Jestli s ním budete trávit čas, či ne, jak často se s ním budete vídat, co mu řeknete, jak se s ním budete bavit, kdy ho uvidíte a podobně. To všechno máte ve své vlastní režii. Ale vy se sami sebe do konce svého života už nezbavíte. A proto je hrozně důležité, abyste zbytek svého života strávili s člověkem, kterého si vážíte a kterého máte rádi. A pokud sami sebe rádi nemáte, pak nemůžete být v životě nikdy šťastní. Je to, jako kdybychom to přirovnali k manželství, kde nenávidíte manžela, nebo k němu máte chladný, až takový jako cizí vztah. Jste si cizí, neznáte se. Ten vztah potom nemůže fungovat a to soužití bude skřípat. Nebudete šťastní. V momentě, kdy takovýhle vztah budete mít sami k sobě, tak to bude stejné ve vašem životě. Ať budete dělat, co budete dělat, ať budete žít s kýmkoliv, ať budete mít jakéhokoliv partnera vedle sebe, ať budete mít děti nebo nebudete, nikdy nebudete šťastní, když nebudete mít rádi sebe sami. Protože štěstí se nedá najít někde. Štěstí musíte objevit v sobě. A to, že sami sebe začnete mít rádi, to je to první, ta první jiskra, která rozežhne ten plamen štěstí. Ono to možná zní trošku pateticky, ale ono to tak ve skutečnosti je. Někdo z vás si možná pomyslí, že jsem přehnaný optimista a že všechny tyhle ty řeči o tom, jak sám sebe přijímat a být na sebe hodný, že to jsou jenom takový keci. Ale ono to tak opravdu není. Zkuste si to. Zkuste si sami sebe do jisté míry rozmazlovat. Zkuste si vnímat sami sebe tak, jak skutečně vypadáte, chováte se, jaký skutečně jste. Samozřejmě máte špatné vlastnosti a máte dobré vlastnosti. Tak to má každý. Uvědomte si člověka, kterého milujete. Je to váš partner, partnerka, dítě, rodič. Na tom nezáleží. Představte si ho teď před sebou. Víte, že má dobré vlastnosti. Víte, jak vypadá. Jsou věci, které se vám na něm líbí. Představte si je teďka všechny. To jsou věci, kvůli kterým máte toho člověka rádi. Zároveň má ale tam někde vzadu i věci a vlastnosti a určité typy chování, které se vám nelíbí, které na něm odsuzujete, které vás rozčilují. Ale i přesto toho člověka milujete. Kdyby možná neměl některou z těch špatných vlastností, tak by to tak úplně už nebyl on. Vlastně by vám to tak úplně už nevyhovovalo. Ten vztah už by takový nebyl, když by ty špatné vlastnosti zmizely a zůstaly jenom ty dobré. Možná, že by vás ten člověk začal těmi dobrými vlastnosti vlastně trošku rozčilovat. A úplně stejné to je i s vámi. Pokud máte nějaké špatné vlastnosti, neznamená to nic jiného, než jste člověk. Pokud jsou vlastnosti, které vám sami na sobě vyloženě hodně vadí, pak je dobré je objevit, označit a začít se snažit hledat způsob, jak z těch vlastností buď učinit něco, co vám bude vyhovovat, a ba naopak se stane z té špatné vlastnosti dobrá, a nebo se naučit tu vlastnost přijmout tak, jak je, a možná se snažit nedělat z ní až takového strašáka a prostě ji přijmout. Tak hold, takový jste. Je dobré ale samozřejmě sami na sobě pracovat a v momentě, kdy jste třeba steklí, tak se snažit tu svoji steklost do jisté míry ovládat. Ale neodsuzujte sami sebe za to, že takový jste. Ba naopak, když začnete sami na sobě pracovat a budete se snažit ovládnout ty opravdu vlastnosti, které vám vyloženě lezou na nervy, tak o to víc potom sami sobě stoupnete v ceně.
a budete o to větší mít sami k sobě vztah a hlavně úctu. Protože úcta k sobě samému je strašně důležitá. Zkuste se zamyslet nad tím, čím vším jste si prošli. Určitě máte na svém kontě už několik nezdarů nebo hodně těžkých situací. A teď, když se podíváte na tu chvíli, kde jste teď a ohlídnete se zpátky, uvědomte si, že to všechno jste zvládli jenom vy sami. Samozřejmě, možná byly lidé, kteří vám pomáhali, ale tu největší práci jste udělali vy sami. Buďte za to sami sobě vděční a buďte na sebe pyšní. Buďte pyšní na každý úspěch, který dokážete, na všechno, co vytvoříte, protože nikdo jiný vás tak neocení, jako dokážete ocenit vy sami a sami sebe. A hlavně, a v momentě, kdy budete cítit radost z každého svého úspěchu, tak váš život bude naplněný neuvěřitelným štěstím. Budete se cítit více v pohodě a budete také více přitahovat události, které budou tyhle ty pocity znovu vracet a znovu násobit. Takže se nebojte sami sebe pochválit. A samozřejmě to nemusíte dělat před ostatními ve chvíli, kdy víte, že oni třeba teď prožívají velké nezdary. To by potom asi nebylo vůči nim fér. Nejde o to mluvit o tom, jak jste skvělí. Ale brát se tak, cítit se tak. V momentě, kdy se zamyslíte, tak aby vás naplnil takový ten hřejivý pocit, že jste něco skutečně zvládli, že jste dobří. A ve chvíli, kdy to takhle budete mít, pak už nebudete mít potřebu se tím nějak zvlášť chlubit, nějak zvlášť to dávat najevo. Nebudete chtít uznání tolik od těch ostatních lidí, protože ho dostanete od toho nejdůležitějšího člověka. Od sebe. A takhle to je úplně se vším. V momentě, kdy začnete mít sami sebe rádi, začnete si sami sebe vážit, tak začnete sami se sebou, se svým tělem a se svojí duší více komunikovat. A více poznáte, co je pro vás dobré a co pro vás dobré, ba naopak není. A váš život se začne zaplňovat událostmi pozitivními, protože budete vyhledávat. A také daleko lépe zvládnete nezdary, protože se z nich dokážete poučit a hlavně si je taky dokážete odpustit. To je hrozně důležité. Takže nebojte se mít sami sebe rádi. Nebojte se přiznat si, nebo vůbec si postavit sami sebe do vrcholku vaší životní pyramidy, vašich priorit, protože vy jste sami pro sebe tím nejdůležitějším člověkem. Vy jste hlavním hrdinou vašeho příběhu. Nestavte se do vedlejší role, protože knížka, kde je hlavní hrdina ve vedlejší roli, nemůže být nikdy dobrá. A vy se přece snažíte o bestseller. Tak nad tím přemýšlejte a já budu moc ráda, když se uvidíme zase příště. Ahoj!